15. Onda si vykvete, je třetí 15. To mám pocit, že to je další premiéra, že pro Vladima Růžičku to bude taky první mistrovská soutěž, tak vidíme palce, Roman Zábojník, zase už měli zkušený aligátor. To bude všechno, tady prach, lad, krásný prach, ten jsem ztratil při svý první soutěži s Hondou. Ale ještě, při svý první soutěži s Hondou si toho ztratil na tým Hondě a jim nejví. Já myslím, že to chyběla asi půlka auta, když si jel první soutěž s Hondou. No ale ten prach byl první, ten byl samostatně nejdřív.
velmi rychlý vnitřní 91. My ho hledáme na úplně nesprávné stránce výsledkové listiny, protože kluci upalovali hrozně rychle a i s číslem 91 dokázali vyhrát třídu 15. Jestli se nepletu při premiéře mistrovský rally, takže to byl opravdu velký závod pro ně. Radim Růžička, Roman Zábojník jsou ta jména vítězů téhle kategorie. Alespoň tady pro pilota Radima Růžičku. Asi talent. No to nevím, ale šlo to. Krásně, takže moc gratuluju, co tu první rezety a vstranečnou ostatníma, jak v tom byl tam nějaký vývoj, byť asi to bylo rychle od začátku, když jste vyhráli. No, bylo to rychle od začátku, ale zrychlovali jsme i ty další průjezdy, takže jsme si na to zvykali. Dovedl ho k němu zkušený Roman Zábojník, přátelé. Tak opravdu jim to třída 15, ale rozhodně první třída to je, první místo to je. Ano, omlouvám se, třída 15, nicméně to ten výkon nijak nestěžuje, protože ta konkurence těch hold je tam taky. Teď tam z 92, jestli vidím správně, dojíždějí Vladimír Kolařík, kdy je na Kovářova, na ty pohárky.